Tak kluci, kolik toho máte? Jednu rybu. Jednu rybu? Ale kterou jsme museli pustit. No tak asi byla malá, ne? No. A kolik měla? A byla to plotice nebo kapr to byl, nebo co to bylo? Kapr. No ale to se vám stejně měřilo a započítalo, počítá, ne? Počítá, no. Počítá se vám to? I když se to pustí, třeba, když je to tak, je třeba malinký, tak se to stejně počítá. Můžeme chytat, kolik chcem rybu, ale musím můžem vzít jenom dvě. Jenom dvě, no tak to musíte chytit nějakou pořádně velkou. Tak může vzít domů jenom jednu. A kdo má povolenku, tak může dvě. A vy máte povolenku? Já ne, ale on. Já jo. Takže a kdyby jsem chytl rybu, tak s bráchou dohromady máme tři ryby. A kdybychom jich koupili víc. Kdybyste jich chytili víc, no, tak, tak je musíte pustit. Ne, tak je dáme nikomu, kdo třeba nic kdo nechytil. Nic nechytil. Takže když nechytíte nějakou velkou, tak dostanete od někoho jiného. No. Jo? Jo. No tak to je fajn, že budete mít nějakou odměnu. No a kluci, na co chytáte? Na žížaly. Červíky máte taky? Ne. Na žížaly, na rohukovej bojlíz. Si s tebe jenom hraje. Kdo? Tak myslíš, že tam je? Kapr. Kapr, že tam je. A velký. Poznáš to? Ne. Tak jo, kucete. Ale kdyby se to vyškudovalo úplně, tak jo. Takže když ten splávek vyletí nahoru, tak víš, že máš zaseknout. Jo. A jakou jsi chytil největší rybu? To jsem nechytil tady, ale chytil jsem to... Ale táta mi urval vlasec. Chytil jsem to na lavě, ale táta mi urval vlasec v toho. Je, minko, takže táta za to mohl, že jste ji nevytáhli. Měl jsem 60 cm kapra a táta mi chtěl pomoct chytit to za vlasec. Kapr se nemohl nadechnout, udělal kšup, otočil se a zdrhnul. Tak táto, kde nastala chyba? No u tatínka, no. U tatínka. U tatínka, no. No a jak se to dá napravit? No chyba má, jsem mu ukázal, jak se to nesmí, no. Tak to je správně. To je příkladem, to je rodičovským příkladem, ano, to jde vždycky nejlíp. No. Tak jo, držím palce, ať chytnete nějaký velikánský ryby. Děkuji.